za českobudějovický tým bude první semifinálový zápas hodnotit hlavní trenér Jaroslav Modrý. Pane Modrý, co vám z hlediska vašeho výkonu dnes chybělo v tom dnešním utkání? Pár gólů. A když se na to podíváme herně, tlak do branky, střelba, kde byste to měl více rozebrat? No, kluci bojovali, hráli dobře a musíme zase vidět, že hrajeme proti Spartě, která má svoji kvalitu a jasně jsou tam tyhle malé detaily, které musíme dělat líp a více tlačit do brány, ale myslím si, že jsme vytvořili si plno šancí, akorát trošku lepší zakončení, trošku štěstí, taky tomu musíme si jít naproti. Vy jste si vzal oddechový čas při tom závěrečném náporu, k hráčům jste promlouval až později, co jste říkal hráčům? A jenom pár taktických věcí. A když se podíváme na tu závěrečnou powerplay, co vám tam chybělo? Gól. Poslední věc. Zítra se hraje až od 19 hodin, čili máte, řekněme, trošku větší časový prostor se na ten zápas podívat. Jak budete teďka na hráče působit, aby zítřejší výkon byl lepší? Připravíme, jak nejlíp můžeme a ukážeme pár věcí, které můžeme dělat líp a připravit se na další utkání proti Spartě. Pane Modrý, děkuji vám za rozhovor.